Je krátce po 9. hodině a mého dnešního hosta netřeba představovat, novinářka České televize, moderátorka pořadu 168 hodin Nora Fridrichová. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobré dopoledne, děkuji za pozvání. Nesmírně sympatická iniciativa, které jste se naplno chopila letos v dubnu. Ráda bych o ní mluvila, o matkách samoživitelkách i o otcích samoživitelích. Vy jste vlastně řekla, že od momentu vyhlášení karantény v České republice se v rodinách, jako jsou samoživitelské, odehrává tiché drama. Jak to drama nejčastěji vypadá? Je to z toho důvodu, že rodiny samoživitelů z logiky věci mívají jenom jeden příjem v té rodině. A to, co nastalo loni v březnu, bylo to, že jsme všichni se museli uzavřít doma, nechodili jsme do práce a nevydělávali jsme peníze a najednou ti samoživitelé, kteří už tak měli co dělat, aby to utáhli, tak přišli i o ten jediný příjem, který měli. Nutno říci, že vlastně na jaře loňského roku nebylo nic připravené, žádné kompenzace, žádná pomoc státu, takže přesně si vzpomínám, jak třeba ty maminky seděly doma s dětmi a věděly, že nebudou mít ani na ten nájem za 2 týdny. Koukla jsem na stránku, kde se vybíralo původně 50 tisíc korun. Dneska je tam částka přesahující 6 milionů 280 tisíc korun. A je tam taková hezká poznámka, do konce sbírky zbývá 18 dní, to znamená, že bude konec? Správci té sbírky, já tam mám 2 sbírky, tak správci téhle sbírky vždy prodlouží ten čas po dalších 18 dnech na třeba 3 měsíce, protože teď už to vypadá, že půjde o projekt trvalejšího charakteru a já vlastně to mám tak, že budou klikat nákupy, dokud budou chodit peníze. No, takže uvidíme. Vlastně já už jsem si na to tak zvykla, už to letos budu dělat rok, to klikání, že jsem zrušila spoustu jiných činností, třeba čtení knih a popravdě řečeno úplně nevím, co bude, až přestanu klikat. Kolik toho Nora Fridrichová denně nakoupí? Za několik desítek tisíc korun, já vždycky klikám v takových vlnách, naklikám třeba 30 nákupů za noc. Já většinou klikám v noci, protože mám na to klid a vždycky přemýšlím, když ráno přijdou ti online potravináři do práce a vidí, jak zmizely cereální kuličky nebo kuřata, takže si vždycky říkají, zase tady řádila Fridrichová v noci. Redaktorka České televize a novinářka Nora Fridrichová je hostem Radiožurnálu. Ten první impuls byl co? On byl vlastně takový soukromně pracovní. Já jsem vstoupila do jedné uzavřené skupiny, tam byly jenom maminky samoživitelky, teď už ten záběr teda je mnohem širší. A já jsem vlastně jednak tam chtěla začít nabízet věci po svých dětech, ale zároveň, když jsem tam vstoupila, tehdy tam bylo tak 4000 žen, tak jsem záhy zjistila, s jakou otevřeností popisovali to, v čem žijí. A přiznám se, že to drama mi zůstávalo předtím skryto, protože já samoživitelkou jsem nebyla a nejsem zatím. Vždycky říkám, to nikdo neví, to nemůžeme nikdo vědět, jak dopadneme zítra. No a ta dramata, která tam líčila, pro mě byla šokující. Jakože když si ta maminky radili, jak vyjít se 100 na den, nebo jak prát prádlo, když člověk nemá pračku, a teď tam i následovala fotodokumentace vany plné namočeného prádla, tak tohle mě šokovalo, to jsem fakt nevěděla. Takže já jsem nejdřív začala tam vymýšlet různá témata, o kterých jsem chtěla natáčet reportáže, protože všude, jak dělám dramaturgii, tak sbírám témata lidí a jejich životů. No a tohle nějak vyústilo v první video, které jsem natočila o půl roku později na podzim 2018, kdy jsem přes léto oslovila různé zajímavé a známé ženy a natočili takový virál, ve kterém se postavili za ženy samoživitelky. Některé hovořili i o své vlastní zkušenosti. Ten virál byl úspěšný. No a tak nějak to začalo. Ale já vlastně nemám žádný velký plán v téhle oblasti. Mě vždycky něco napadne, pak mě to celé jako zavalí, protože se to rozroste a tak v tom nějak pokračuju. A třeba to skončí za půl roku. To nedokážu odhadnout. Bude Radka Denemarková, spisovatelka, psát román o samoživitelkách? Teď, když jsem s ní mluvila naposledy, tak jsem se na to zapomněla zeptat, ale když jsem s ní mluvila před rokem a to mi vlastně velmi otevřeně vyprávěla, že tohle etapu má za sebou, byla pro ní velmi krušná a chce o tom napsat román a já jsem z těch slov pochopila, teď doufám, že nebudu tady popisovat něco, co by nebyla pravda, že by to byla jakási obžaloba systému, ve kterém jsme, nebo obžaloba společnosti, ve které vlastně samoživitelé žijí. Když jsem vlastně paní Radku na ní koukala u toho kafe a ona mi to vyprávěla, tak jsem úplně ve své fantazii viděla maminku, která bydlí na té stejné chodbě ve vedlejším bytě vedle paní Radky, hypoteticky, a každou noc brečí do polštáře, protože neví, co bude dělat další den. Jo,
Tak tohle jsou vlastně ta dramata, o kterých mluvím. Já jako nechci používat přehnaně silné výrazy, ale my o těch lidech často nevíme, ačkoliv s nimi stojíme ve stejném výtahu. Hmm. A naše děti chodí do stejných škol a tam je to vlastně vždycky nejvíc vidět. My si spousty věcí můžeme velmi snadno všimnout a jenom nás to třeba netrkne. Jak umí matka s dvěma dětmi vidět cestou se 100 korunami na den? No tak já to třeba vidím na nákupech, které jim teď klikám díky penězům od lidí, kteří je posílají. Tak když, a neříkám nic světoborného, ale například když dostane kuře, takováhle maminka, ale i tatínek nebo babička a dědeček, protože samoživiteli jsou i oni, tak z toho kuřaté opravdu nezbyde nic. Prostě to kuře se spotřebuje v různých jídlech na ploše více rodnů, část se zamrazí, uloží se na jindy. Dokonce už dneska jsou i populární kuchařky s recepty, které přesně počítají s nízkými rozpočty těchto rodin a z nich uvaříte naprosto perfektní jídlo. A to jídlo je dost základ, bych řekla, protože se domnívám, že právě v chudších rodinách děti neznají ovoce nebo zeleninu, jo, a nebo neznají jakoby kvalitnější třeba šunku. To tak je. Jste si vědomá toho, že to, co říkáte, je pro spoustu lidí a posluchačů zároveň i science fiction? No pro mě to bylo stejně tak. Já když jsem loni si přesně vzpomínám, když jsem jedné mamince objednala nějaký nákup a já nerada mluvím v té první osobě, protože já to fakt jenom objednávám, já nechci se nějak na tom vyvyšovat. Ale přesně si vzpomínám, že jí přišlo v tom nákupu, mimo jiné byly rohlíky a máslo a ona pak napsala do té skupiny, že si namazala na ten rohlík máslo a že se vrátila do dětských let. Čili neměla do té doby to máslo doma. Oni používají, ti rodiče používají levnější náhražky. Blbé máslo, pardon, že to říkám takhle, ale je to tak? Jak moc, nebo jakou roli vlastně v tom, co se vám začalo dařit na jaře, sehrála podpora movitých mužů? A teď mám na mysli třeba Tomáše Čupra a i jiných. No, Tomáš Čupr, majitel rohlíku.cz, je pro mě úplně klíčová postava loňského roku, protože teď se mi vrátil a jedeme vlastně druhé kolo úplně stejným způsobem. Tom nakopl tu iniciativu, bez něj by nebylo nic, protože mi tehdy na jaře loni dal 50% slevu, teď před Vánoci mi dal znovu a ta znovu teď trvá, takže znovu kupuju vlastně nákupy za polovic a nebo respektive tu druhou polovinu platí on. No a tak za to se dá nakoupit spousta věcí. Včera jsem objednávala, já jsem se trošku rozšoupla, teda přiznám teď, protože chodí mi maily od terénních pracovníků a ta situace, teď bych řekla, že je zase jako špatná, velmi, jako ještě horší. A ještě bude. Přesně tak, jako prostě energie a zdroje fakt jako už skoro nejsou, bych řekla. A takže teď třeba dělám nákupy kolem 3-4 tisíc a vždycky, když prostě tomu Tomovi to jako odškrtnu tu polovinu, tak si říkám, ten je fakt skvělej, protože jako za 4 tisíce vám prostě přijede domů strašná spousta tašek, no. A vždycky v tom nákupu je 3 druhy masa a je tam hodně ovoce a zeleniny, vlastně toho, co v mé představě v té domácnosti není, ale je tam třeba i prací prášek, ale především jsem si telefonovala s tím tatínkem. To je skvělý chlap, má doma 2 malé kluky a říkala jsem mu. A je na ně sám. No, on je ještě trošku nemocný a i jeden z těch synků jsou malí kluci, tak je taky trošku nemocný, ale není to dobrý, docela dobrý. Ale ten tatínek třeba získával zdroje tím, že chodil darovat krevní plazmu a to maximálně často, jak to šlo, takže každé 2 týdny a vydělával třeba na školku tím, jo. Takže my jsme se třeba domluvili, protože jak má zdravotní problémy, tak už ji nemůže dávat, tu plazmu už ji nechtějí, takže a to jsou ty 3 000 měsíčně, takže jsme se domluvili, že dostane 3 000 měsíčně. V té hodnotě dostane nákup, aby si tuhle sumu mohla jako škrtnout. A teď jsem s ním probírala taky z toho, co mám doma, tak mu říkám, a chtěli byste tyhle řezíky a tohle, tak jsem tak přistupovala. On mi říkal, víte co, my jíme všechno. Jsem tam dala i nějaké párky, já se omlouvám, ale prostě párky jeli domů klukům. A musím vám říci, že vlastně u debaty s těmito rodiči mě z toho třeba vyplývá, to je banalita, ale prostě děti v těchto rodinách jedí všechno. Což není úplně normální. Zvykem v našich rodinách, ano, bych řekla. Tohle já jist nebudu. Já mám pár kamarádů, které vychovali jejich prarodiče. Ne jejich rodiče, ale jejich prarodiče. A to jsou lidé, co si zaslouží metál. Kolik je babiček a dědečků samoživitelů? Já nevím, jestli existuje nějaká statistika. Pravdou je, že doufám, že nestřílím špatné číslo, že v pěstounské péči z 65% děti jsou u svých prarodičů, například. Takže babička a děda hrají extrémně klíčovou roli v životě.
životě mnoha svých vnuků, a to úplně tu základní, tu nejdůležitější. No, já jsem vlastně poprvé, já se přiznám, že jsem na babička dědy samoživitele vlastně narazila až na podzim loni. Náhodou došlo mi, že jsem na tuhle skupinu úplně zapomněla při sbírce na notebooky, kdy si o notebook pro své žáky začali psát učitelé a ti začali v masivní míře psát o notebooky pro děti, které vychovává dědeček nebo babička. Jenom pro příklad, třeba minulý týden jsem klikala veliký nákup pro dědečka na kraji Prahy, který má 5 vnuků doma. Já vůbec nechápu, jak to může fungovat. Jo? To prostě to jsou strašní borci pro mě, no. Babička s dědou. Oni mají ještě složité to, že velmi často žijí s pocitem viny, že vlastně jejich potomek nezvládl svou roli rodiče, protože velmi často ty případy jsou typu dcera se prostituuje, syn fetuje a je ve vězení a podobně. Prostě to nejsou pěkné příběhy a nejsou to pěkné příběhy ani jako pro ty děti. Ta rodina je zatížená vlastně touhle trochu hrůzou. A teď ti prarodiče, kteří by měli odpočívat a ohlížet se za svým životem, tak jedou vlastně druhé kolo. Když se nad tím zamyslíte, nemáte někdy takový pocit marnosti, že vlastně se snažíte, ale tohle není systémové řešení, že vlastně suplujete v něčem stát, který evidentně nestíhá? Já už jsem se z toho dostala, protože já jakoby nikdo jedinec nezvládne vše. Takže já se vždycky z tohohle ten pocit té marnosti vykupuju klikáním na ty kuřata. Takže já jsem na tom docela vlastně dobře. Občas narazím na případ, který je beznadějný a je hrozný. Jo, to jsem asi před rokem a půl byla účastná po telefonu tedy soudního odebírání malého dítěte. To bylo hnusné a dopadlo to špatně a tam dokonce jsem teda obíhala i úřady, protože vlastně to bylo tak k pláči, jo. A nedopadlo to vůbec dobře, takže a na to si dodnes vzpomenu a je mi z toho jako divně. Jo. To, ale většinou se z toho můžu vykoupit kliknutím na to rajče, jo. Tak to je vlastně lepší. A jakou podporu máte od svojí rodiny, od manžela Roberta Záruby, od dětí? Přece musí vědět, co děláte, když večer doma nakupujete. Robert je můj partner, není můj manžel. Já mu vždycky říkám, že je kolega z práce, on se mu to nelíbí, ale to je prostě, to tak je na druhou stranu. Je to otec vašich dětí, takhle to. Ano, přesně. On to nějak neprožívá. Vlastně potěšeně skonstatoval, když jsem začala dělat tatínky, že dělám konečně i něco pro chlapy, ale jinak my doma nákupy nějak extrémně neprožívá. Žíváme. Jako občas se směje, když to tam potichu klikám a říkám si to nahlas, takový to mouka, jo, teď mi chybí, tak to jako si všimne, ale jinak nepočítáme spolu cukry. Ty nákupy jsou na vás, anebo vám samoživitelé a samoživitelky píší, co by tak potřebovali? To už moc nedělám, přiznám se, protože tím, jak se zhoršila sociální situace a zvedla se vlna solidarity z veřejnosti, tak tuhle příležitost vycítili i lidé, kteří nemají dobré úmysly a kteří třeba kvůli tomu páchají podvod. A já nejsem jakoby soukromý detektiv, který může zkoumat každého žadatele. Takže já jsem vlastně po zkušenostech i negativních zkušenostech zvolila takový mechanismus, že spolupracuji s prověřenými organizacemi, které jsou v terénu, přesně znají každou z těch rodin. A proto je i dobré, aby ten, kdo by chtěl nějakou pomoc, aby se obrátil na lidi v terénu a my se umíme propojit. A vlastně tihle sociální pracovníci, a nejsou to jenom ziskové organizace, ale jsou to i paní z OSPODu, jsou to paní z hmotné nouze na úřadech práce, ty mi taky píšou. Armáda spásy z Ostravy mi píše hrozně často. Charita ČR, mám 5 těch organizací, ale jako bereme kohokoliv, koho si prověříme a kdo nám vlastně posílá maminky a tatínky, takže takhle já to dělám. Já i říkám mamince, vždycky potřebujeme ověřit, nebo tatínkovi, aby to všechno sedělo, protože i špatné příklady se objevují. Ještě to nepřeválcovalo vaší práci? Já bych se směli zeptat mých kolegů. Já nevím, protože vypadáte, že jste pohlcená, přitom v televizi to vypadá, že je všechno v pořádku. Ale já jsem celoživotně vždycky něčím pohlcená, takže teď jsem pohlcená jako klikáním na cereálie, jo. To zase pak budu pohlcená něčím jiným. Já pak třeba rekonstruuju místnosti, jo, takže ono, já jsem takový člověk, který pořád něco dělá, no. Už se trošku zlepšil pohled na maminky, zejména samoživitelky ve smyslu toho kliše, no tak můžou si za to sami, nedokázali si udržet ani manželku.
manžela. Já jsem v tomhle tématu 3 roky a za ty 3 roky musím říct, že si myslím, že jo, jednak se to téma stalo vůbec tématem médií. To v době, kdy jsem to začala dělat, tak to se tam to bylo také řídké. Nikoho to extrémně nezajímalo. Trošku to kořenili i výroky některých politiků, kteří s vážnou tváří, že nám doporučovali, si najdu nového sponzora. To se skutečně dělo a to fakt je pár let nazpět. To už se teď neděje a řekla bych, že politici si dávají jako pozor, když mluví o samoživitelích. Na druhou stranu ale jako skutečností je to, že ačkoliv slovo rodina se objevuje ve všech politických programech, tak bych řekla, že ta praxe dost pokulhává za těmi politickými proklamacemi a je teda co zlepšovat, si myslím. Jo? Že například, když paní poslanci hodnotí, od kdyby dítě mělo být ve školce, čím dříve, čím později, tím lépe, někdy mám pocit, že říkají, tak nezohledňují vlastně to, že třeba ta samoživitelka nemůže prostě být několik let doma jenom, protože by jedli jenom trávu. Dívala jsem se na vašeho vydařeného Silvestra 68-hodinového. Měla jsem z toho pocit, že lidé se mimo záběr většinou chovají úplně jinak, než tom, co vám oficiálně říkají. Ano. A taky jsem měla pocit, že jim je to trochu jedno. Je? Už si politici si zvykli na to, že nás novináře nezajímají jenom jejich naučené, občas i trošku prázdnější politické proklamace, byť samozřejmě to není tak vždy, že by neříkali nic, to v žádném případě, to tím nechci říct, ale myslím, že mediální tréninky, které podstupují, jim prostě říkají, kdykoliv stojíte před kamerou, tak musíte počítat s tím, že je potenciálně zapnutá. To je prostě pravidlo napříč celým světem na západ od nás a my se k němu hlásíme, takže k tomu přistupujeme podobně. Je někdo, kdo je pořád stejný, kdo je konzistentní, ať už je kamera zapnutá nebo vypnutá? No tak bývají to ty žoviálnější typy politiků, ale neznamená to, že zároveň ten záznam mimo kameru je nějak zajímavý. My zdaleka nepustíme vše, co nám projde pod rukama, protože toho nám prochází velká spousta, ale já vždycky, když nad tím přemýšlím, zda tohle je nějak zajímavé a pro veřejnost důležité, nebo je tam třeba nějaký fór, který je dobrý a myslím, že my jsme národ fóru, tak si ale vždycky pro sebe musím zdůvodnit, že to je něco, co má nějakou informační váhu a nelíbí se mi takové to prvoplánové zesměšnění, to mě nezajímá. A taková to videa nepouštím. Ale když je tam něco, co má nějakou vypovídající hodnotu, nebo co je mimořádně vtipné, nebo fakt zajímavé. A v čem ten politik vypadá jinak, tak to si myslím, že si zaslouží, aby veřejnost toho viděla. Ale konkrétní jména politiku asi úplně neřeknu. Já ani nechci. Ono to teda v tom Silvestru vypadalo, že ti nejskalnější kritici, vaši a obecně, ať už je to na jedné či na druhé straně spektra, jsou vlastně v tom osobním kontaktu docela v pohodě, že si z toho dělají legraci a já z toho mám ale velmi špatný pocit, protože mám pocit, že ta politika je pro ně spíš biznis než cokoliv jiného. Já mám za to, že někteří z politiků, kteří si berou do úst kritiku České televize a mají to tak jako trvalé téma, tak vlastně to téma používají prostě jenom jako bod svého programu. Nechci tím snižovat nějak kritiku České televize, na kterou má každý nárok, ale když slyším opakovaně takové ty výtky vůči ČT, tak někdy jsou to tak obecné fráze, že se domnívám, nebo obecné fráze. Někdy to jsou jenom taková ta hodnocení typu vy lžete a jste zkorumpovaní. Tak pardon, kdyby to tak ve skutečnosti bylo, tak jsme dávno prostě na policii vyšetřování, protože to se mimochodem jsou jako trestné činy. Korupce a lhaní, tak to bychom velmi snadno mohli prohrát u soudu, kdybychom řekli nějakou lež, ne? Takže pokud ty výtky jsou takovéto, tak to spíš působí jako politický výrok, kterým chci zaujmout určitou část voličů, než že by to mělo nějakou hlubší podstatu a pravdu v sobě. Berete ještě některé věci osobně? Moc ne. Jako od politiků? No. Ale oni se ke mně nechovají nějak zle. To, že takhle, když o mě někdo řekne, že jsem prolhaná a zkorumpovaná, tak se mě to trochu dotýká, protože se necítím být prolhanou a zkorumpovanou, ale jinak mě je 43 let a politici se ke mně nechovají jako k nějaké holce, která k ním s mikrofonem běhala před 15 lety. To je pravda, to se trochu změnilo.
Posloucháte dopolední radiožurnál a Soňa se ptá Nory Fridrichové. I když jsem vysokoškolsky vzdělaný člověk, pracující vždy na manažerských pozicích, byla doba, kdy jsem sama zažila hmotnou nouzi, dny, kdy nebylo kde a v čem prát, za co nakoupit, z čeho platil nájem. Tehdy mi pomohli úplně cizí lidé a já díky nim žiju jako normální člověk. Nemám sice možnost pomáhat finančně, ale mám dvě ruce a možnost pomáhat jako dobrovolník. Na jakou organizaci se můžu obrátit? Soňa je z Pardubického kraje, jako vy. Zdravím Soňu do Pardubického kraje. Soňo, v Česku je velká síť neziskových organizací, které skutečně lidem na okraji společnosti nebo kteří jsou v nouzi hodně pomáhají. To, co jim dělají politici, že o těchto organizacích mluví hnusně, s prominutím, tak je strašně nefér, protože, a já jsem teda měla možnost ty lidi poznat, to jsou lidi s takovým mentálním setupem, že s nimi chcete strávit hroznou spoustu času. Jsou fajn a fakt pomáhají na svém místě. Najděte si organizace, které jsou ve vašem okolí, ale já bych poradila možná ještě jinou věc. Najít si třeba rodinu nebo maminku nebo tatínka ve svém okolí. Teď se na to ptá Katka Jercová, jestli je možné na samoživitelskou rodinu se napojit napřímo a pomáhat na základě skutečných potřeb. To jsou, já hrozně sázím na tyhle sousedské výpomoci. Spousta lidí v mém okolí to takhle dělá, že mají třeba jednu maminku, které předávají oblečení po svých dětech, kteří jsou o rok starší například. Takže vlastně ta rodina má jistotu trvalého příjmu pomoci. Jo. A pokud nevíte o nikom ve svém domě, tak existují různé skupiny na sociálních sítích, které se přímo věnují rodičům samoživitelům například, nebo i jiným, třeba seniorům, a tam se můžete poptat, jestli někdo nebydlí ve vašem okolí. A skvěle na téhle pomoci je, že vlastně si můžete toho člověka takzvaně proklepnout a přesně víte, kam vaše pomoc jde. A jde tam taky 100% té pomoci. Petr píše: dobrý den, 17 let živím nepracující invalidní manželku a naše dvě zdravé děti. Žena dostává pouze invalidní důchod v řádech nižších tisíců. Můžu se považovat za samoživitel? Dobrý den, Petře, asi bych ve vašem případě, a doufám, že se nezlobíte, ten termín nepoužil, protože v té rodině jsou rodiče dva. Ten termín samo mě evokuje, že na to je ten člověk sám, ale chápu na druhou stranu, že se jim cítit můžete, protože fakticky na to i sám vy jste. Záleží na vás, ono vám z toho stejně moc žádná výhoda asi nepoplyne, takže jde o tom, jak se cítíte, jak se nazvete sám. Tomáš píše: nechybí vám pořad, ve kterém byste mohla zpovídat určitého hosta. Vzpomíná na váš pořad Nad věcí tady na naší stanici a mimochodem, jak na něj vzpomínáte vy? No strašně moc, a Lucie, já vám závidím, že můžete tenhle pořad dělat. Pro mě to byla další univerzita, protože jsem potkala strašnou spoustu lidí, kteří mi dali moc. A popravdě řečeno, já když dneska dělám rozhovor, tak je to teda úplně co jiného. Stojím někde před sněmovnou v zimě a čekám, až přijede ministr průmyslu, a tam se pokouším něco na té malé ploše jakoby v tom rozhovoru někam se dobrat. No, takže tohle je mnohem lepší rozhovor. Za tohle vás obdivuju a tohle já nezávidím vám, protože já si tohle neumím vůbec představit, že bych dokázala. Proč? Já bych měla asi takový pocit nějaké marnosti nebo prostě něčeho. Co žene vás v tom, abyste to dělala pořád dál a dál a dál, protože 168 hodin má zhruba stejně dlouhé trvání jako host Lucie Výborné. Je to 12-13 let, co to děláte? No, já mám štěstí, že dělám práci, která mě fakt baví a přijde mi skvělá, tak to mě žene vlastně. Já tohle umím, nebo doufám, že snažím se o to, abych uměla. Co mě žene? Takhle, rozhovory s politiky jsou dost zajímavé, jo, na druhou stranu, když tam čekáte a pak se z toho nedávno, kde je to vzrušení? Co tam jako je? Proč bych to měla dělat? My jsme nedávno tam byli na číhačce před poslaneckou sněmovnou, protože popravdě řečeno dostat se k politikům v Česku není zas tak snadné, speciálně v téhle době. No a čekali jsme tam s kolegyní a teď přicházeli dva naraz, to byl premiér a právě ministr průmyslu a obchodu a dopravy. No a teď, takže jsme tam nějak improvizovali, byla to trošku běhačka. Já jdu na něj a ty na něj. No, my jsme do toho ještě zapojili i mobilní telefon, jak jsme to tam pokrývali takzvaně. A kameraman pak říkal, že to bylo neuvěřitelné, že se mu to hrozně líbilo. Tahle akce, ono to pak v té televizi nevyznělo, ono všechno trvá vždycky pár vteřin a člověk musí rychle všechno vychrlit do toho ještě správně, aby neudělal žádnou chybu ani v té otázce, protože často ten politik se na tom otočí. Že? No tak to je součást naší práce. Zase musíme se pokusit získat to vyjádření. Protože když dneska pošlete otázku na nějaké ministerstvo, tak velmi často nepřijde nic zpátky. Taky jsem někde četla, že jste říkala, že jak vysoce je politik postavený, poznám podle toho, kolik lidí se směje s ním, když udělá vtip. Protože to tak fakt je? No ano, a velmi často totiž to je tak, že tomu vtipu se jako první zasměje ten předseda, jo. No takhle, takže. Tím udá to on.
Ale tohle se stahovalo k jednomu z premiérů v minulosti. To, teď by je to ještě složitější. Jo, že to těm lidem není trapné. Já mám takovou malou konstrukci a klidně mi ji vyvraťte. Politik nedávné minulosti měl nějakou vizi, víceméně si za svými názory stál. Politik současnosti je tak trochu bavič, možná, a hodně ho zajímají názory voličů. Jaký by mohl být politik budoucnosti? Já si myslím, že jdeme do složité doby, ve které budeme bojovat o své zdroje, tak bych řekla, že on by měl být jakoby dost vizionář. No to je kliše to slovo, ale já si myslím, že my víc než na dnešek musíme myslet na zítřek, protože ta planeta není perpetuum mobile. Takže si myslím, že budoucnost bude o boji o zdroje a politik bude muset umět přesvědčit nás, abychom byli ochotni vystoupit ze své komfortní zóny, protože musíme jakoby uchovat prostor pro naše děti, že? My to nějak jako zvládneme, ale naše děti pak tady v tom budou žít a tak, aby měli na čem a z čeho. My jsme se bavili o tom, že číháte u té sněmovny a tak dále. Kdybyste si mohla posadit do studia, tak jako sedíme my dvě spolu, nějakého politika nebo bývalého politika, ať už českého nebo světového, na rozhovor a ptát se ho na něco, co vás doopravdy zajímá v tom velkém prostoru. Kdo by to byl? No to bych musel teda vymyslet, protože jedno jméno říct, to je dost narychlo. No, tak třeba vás napadne někdo, s kým byste si opravdu ráda povídala, protože vás zajímá segment nějakého jeho názoru, jeho činnosti, jeho politické minulosti. Je vám sympatický? No tak já bych možná pozvala nějakou ženu a pokud bych teoreticky mohla, tak třeba Františku Plamínkovou. Mě teď můžeme sledovat sérii o Boženě Němcové a mně ten český ženský úděl přijde nesmírně zajímavý a extrémně důležitý. Já i dcera dnes vysvětluju, že protože my se díváme spolu na Boženu, já tam už teda teď zakrývám některé. Teď jsem se chtěla zeptat, jestli se díváte úplně na všechno. Ne, tak ta dvojka byla hodně cenzurovaná. Kteří je 8,5, ale co schápe, ale tam pravdu je, že toho bylo víc. Ale my si hodně o holkách doma povídáme, takže já bych určitě pozvala některou ze slavných žen minulosti, které nám vytyčily cestu. Jedna z našich posluchaček se ptala, kde na to na všechno berete energii. Já teď doslova nenajdu ten dotaz, ale zněl zhruba takhle. Děláte toho hodně a kde, odkud se bere ta síla? Já ji mám prostě. To je dar, který asi mám v sobě a když ještě potřebuju se dobít, tak a tomu Lucie bude rozumět, bych řekla speciálně, tak se jdu ještě úplně takzvaně dorasit, že si potřebuji strašně fyzicky naložit a pak se mám ještě líp. To znamená běh, veslování, tanec? No, ani jedno z toho teda. Práce s mopem? Já teď bruslím. Já mám trošku zdravotní omezení kvůli kolenům, takže teď bych si dala hodně kilometrů na bruslích. Nora Fridrichová, novinářka České televize, byla hostem Radiožurnálu. Mohu jenom tlumočit díky vašich fandů, nejenom za pořad, ale i za to, co jste už stihla udělat pro samoživitelky a samoživitele. Děkuju, že jste byla mým hostem, ať se vám daří. Děkuju a za přání taky děkuju. Nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký den, ať se dneska daří i vám.